Cera Kateřiny jo, jo. dcera, Cera, a cera, toto. Jo. Tak jako jestli tady ta nálepka... Výjimečně, výjimečně napíšou Lucie Neumannová. Vždycky. Jako hm. Fakt třeba 80%. Cera. Podcast přestal sypat, já měl velký oči, Koupil jsem půlku firmy v kolevně. A teďka tady musím odmakat, protože vy ani ty slový kódy nepoužíváte. To je samý, kde koupím sluchátka, kde koupím iPhone. A já vám to v každém podcastu říkám. Stačí zadat kód ACAST na jabkoladě.cz a budete mít minus 600 korun slevu pro všechny objednávky na 2000. Teďka vás vyzývám, protože to je poslední možnost. Jestli to nezačnete používat, tak to tady prostě natluču petlici, odejdu, ty vole, pojedu zpátky do tábora a chci na to. Poslední možnost zadat slevový kód ACAST na e-shopu a jako takovou malou motivaci, jednomu z vás dáme do objednávky zdarma tady ty nové Airpory. A cást já v leva 600 korun, jde se. Tak já vás zdravím přátelé, další díl Acastu, klasicky pokračujeme v dámské sérii, těch dámských hostů tady teďka bylo trošku víc, protože když jsem se díval na své podcasty za minulý rok, tak asi se 75 podcastů bylo žen pouze asi 15 nebo 20, tak jsem si tady tu sérii chtěl napravit a dneska tu mám sportovkyni bych řekl, atletku, je to Lucka, Lucka Nojmanová a vy jste ji mohli už u mě ve videu možná vidět, kde jsem říkal, že to je vlastně dcera velmi známé atletky teda atletky vlastně, no, ne atletky, ale jak se říká? Lyžařky. Lyžařky vlastně, lyže, lyžařky. A Lucko, jak by se ještě představila? Je to... Představil jsem tě správně? Tak ahoj. <laughs> a jo, myslím že si, že jsi představil docela správně, ale ještě k tomu jsem studentka. No, atletka. to se mi vždycky líbí, když lidi říkají, já jsem ještě vlastně student. No, jsem student, okay. atletka a do toho jsem aktivní na sociálních sítích. Já moc, moc nerad právě tahám, když mají někteří lidi, třeba nějaké rodiče, kteří byli slavní nebo jsou slavní, ale ne, začal bych tím úplně v krátkosti. Když tvoje mamka vlastně dělala úplně jiný sport než ty, já jsem to řekl blbě, není to samozřejmě atletka, ale lyžařka, tak tebe to nikdy nelákalo se vlastně vydat ve šlép jejich své mamky? Právě protože mamka lyžovala, tak možná proto jsem od malinka úplně nesnášela běžky. A hrozně jsem se jich bála a nechtěla jsem nikdy na žádný závody v nich a už vůbec s mamkou jezdit na běžkách, protože jsem věděla asi už od malinka, že by mě všichni strašně porovnávali s mamkou. A tak jsem se rozhodla vlastně začít hrát tenis, což byl úplně jiný sport, kde by mě nikdo s mámou porovnat vůbec nemohl. A, v... a myslíš, že už tehdy jako, proměň, jakože, jakože malá, mladá, mladší než teď si jako, si připouštila, že by tě někdo mohl s mámou porovnávat? Tak jako? Mm, ty lidi tak moc tu mamku znají, že mě všichni říkají třeba, když jsem byla malá, i teď mi někdo řekne kačenko, <laughs> že prostě já nevím, vidí jen tu mámu, takže jsem chtěla dělat něco úplně jiného. A to byl právě ten tenis a mm -hmm. vlastně až potom v sedmnácti jsem dospěla k tomu, že možná mám třeba větší talent na jiný sport než ten tenis a že by mě asi třeba atletika bavila víc, tak jsem začala dělat s atletikou. A v té atletice právě už víc mě třeba můžu porovnat s tou mamkou, ale takhle jsem právě, myslím si, že i kvůli tomu jsem si vybral ten tenis, že tam ta mamka prostě nemohla vůbec mě jako... No vlastně proto jsem to i popletl, protože ona ta atletika podle mě k těm lyžím má docela jako jo. To relativně blízko mi přijde, protože, proto, proto se mi to nějak v hlavě jako spojilo, že to je mamka byla atletka, ale, ale ty lyže... ani si to nikdy teda neskusila, jakože vyloženě, že by tě mamka na ty lyže vzala a, a, a... třeba tě i nutila do toho to vyzkoušet? Jako malá jsem na běžkách jezdila na různý výlety s mámou a tak, ale když jsem fakt byla malenka, tak jsem vždycky se mm -hmm. snažila co nejvíc nepříjemnit a prostě jsem brečela a dělala jsem hrozný scény a potom, když třeba přijel vždycky na víkend bratranec ze sestřenicí a právě ze středou se vždycky plánovali o víkendu, že taky ty rodinný výlety, že pojedeme někam na těch běžkách, tam si dáme oběd a pak zpátky na celý den, tak jsme se vždycky hrozně spikli ze sestřenicí a s bratrancem, že prostě na ty běžky nechcem, že nás to nebaví. A jenom čistě z toho důvodu, že nás to prostě já, No, já nevím prostě od malinka jsem k tomu měla nějaký odpor, ale teď, jak už jsem starší, tak to mám ráda, normálně si na běžkách jdu hrozně ráda zajezdit, je to super sport a je to super, super doplněk k té atletice. A možná blbá otázka, nelitovala si toho někdy, že si se vlastně tím tam nevydala? Jak ti to jako jde, když to teď zkusíš? No, Celiže... jako právě mamka, my, když jsme třeba šli spolu na běžky a já jsem měla unavou zlomeninu a nemohla jsem běhat, tak jsem v zimě trénovala na běžkách. A mamka říká, sakra, jako měla se začít jezdit na běžkách, já bych ti to naučila, to bys byla jako dobrá. Tak mě to možná malinko jako mrzelo, že jsem si říkala, ale... Ale ne, jako spíš možná, co mě teď mrzí, je, že jsem nezačala s atletikou dřív, že jsem s ním prostě začala až těch sedmnácti. Že když hmm. začala s atletikou v deseti, jak jsem začala s tím tenisem, tak věřím, že bych byla prostě úplně někde jinde. Já to teď dělám ani ne tři roky. No. no to je pravda, takže je ti 20, ty jsme si na to odpověděli, to jsme zapomněli na začátku říct, že by to někoho zajímalo, ale ty jsi mi vlastně i sama prozradila, když jsme tak nějak řešili, o čem bychom se tady společně mohli bavit, tak já tady mám právě poznamenaný ten tenis a že ty jsi ve 14. odjela na rok do USA trénovat do tenisové akademie, hmm. takže tam byla asi velká ambice jako být taky, je to taky solo sport, stejně, Určitě. jako, stejně jako mamka. Takže minimálně to se zachovalo, že jsi chtěla být úspěšná Hele, jako v tom společném. Já jsem prostě v deseti letech, do té doby jsem dělala různé sporty, dělala jsem gymnastiku, chodila mm -hmm. jsem plavat, reprezentovala jsem školu v různých jako, soutěžích a takhle, že jsem toho fakt dělala milion. Každý den jsem měla jiný jako kroužek sportovní, ale nic pořádně. A v deseti jsem se rozhodla, že prostě chci vyhrát Wimbledon. <laughs> viděla jsem Petru Kvitovou v televizi, jak vyhrála Wimbledon. Úplně mm -hmm. se mi strašně líbilo. Celý jako ten tenis a všechno jsem se do toho úplně zamilovala. Pak jsme ještě měli nějaký focení s Petrou, takže jsem ji jako ještě viděla v jako naživo, tak jsem byla úplně z ní jako pane že to je můj idol. Tak já jsem se takhle rozhodla, že začnu hrát ten tenis. Máma s tátou to moc nepodporovali, že Mámka právě chtěla, a spíš dělám nějakou atletiku nebo něco takového, jako víc. Mm -hmm. Ten tenis je prostě hrozně specifický, tam to není tolik o té, jako, mm, tam je to hodně o psychice, tak, je to prostě takový atletika jiný... Atletika není o psychice? Jako, atletika v nějakým je trošku o psychice, ale... Každý sport je o psychice. Jo, každý sport je o psychice, ale ne tak jako tenis prostě. V té atletice, když budeš mít fakt natrénováno, budeš mít natrénovanou nejvíc na světě, do toho budeš mít talent. Tak když prostě, já nevím, se úplně nesložíš na tom startu, tak věřím, že ten osobák nebo dobrý čas poběžíš. OK. A proti tomu v tenise je to jak? V tenise, když máš najednou 5-5 v tiebreaku a takhle se ti rozklepe ruka a i když chodíš trénovat servis, každý den prostě nevím, odpálíš miliony míčů a rozklepe se ti ta ruka, víš, mm -hmm. že to je ten důležitý stav, tak prostě dáš dvoj chybu, když nemáš tu hlavu. To je pravda, já chodím hrát občas tenis <laughs> taky a <laughs> tady ty momenty jsou takový, že člověk no, jako se... Normálně tam ten míček dáš, ale pak seš nervózní, o něco jde. A, ne, a bojíš no... se to jako dobře prostě no, vší silou zahrát. To mám třeba já, že u, u tenisu jako, že v těle jako normálně to tam rubež, jo, a pak přijde tady ten, když si říkáš, no tak můžu radši jako na jistotu a ta jistota většinou znamená, že to no. třeba pokurvíš. A to, to, si cítila i ty, jako tady z že v tom tenise je? Jo, v tom tenise je fakt, to byl hrozný tlak pro mě a Nebylo to vůbec jednoduchý, no a jako tenis má, je to nádherný sport, doteď ho strašně ráda sleduju, ale má hodně nevýhod a to třeba, že je to strašně drahý sport. Prostě lidi, co nehráli tenis, tak si neumí představit, když vám to jako platí rodiče, co to všechno stojí. Jako tam platíte trenéra od hodiny, platíš prostě nový míčky, potřebuješ mít výplet, platíš toho člověka, co ti vyplejtá, potom když je hala, tak hala je ještě dražší, pak platíš turnaje, musíš na turnaje, když ješ, pak lepší ještě lítat. Jako. Takže to je úplně strašně drahý sport. Do toho ty no, to, trenéři, já jsem no. to třeba nikdy moc nepochopil, v čem ten tenis je přesně drahý. Já že si člověk platí jako toho trenéra, jako za tu osobku, no. ale jako rak, raket, rakety no, jsou drahé. No rakety kupuje, jo, jo. Hlavně potřebuješ... Já jsem třeba Já už měla... jednu raketu asi pět let. No <laughs> tak, když to hraješ potom trochu na vyšší úrovni, tak potřebuješ mít aspoň třeba, já jsem měla vždycky pět raket, a ty obnovuješ, třeba kupuješ nové rakety jednou za dva roky, a mm -hmm. tak to je fakt jako raketa docela. A ten výplet se mění v těch, v těch raketách, jo, se mění? Jo, a ten potřebuješ mít taky často, protože tam máš různý jako napětí, když je větší teplo, tak potřebuješ Kleta. mít jinak vypleteno, když je jako zima a takhle. A... tak pokročilej tenis, já jsem myslel, že prostě přijdeš a hraješ. no právě, výplet, že tak neřeší. to úplně není, no. no a jaký to bylo v té Americe? V Americe, no to no, bychom úplně zakecali. od toho neutekli. Ty jo, no, prostě ve 14 jsem tam odjela. Úplně sama. Úplně sama. Protože Mm, jako s, tím, s tím tenisem jsme asi neměli třeba za tak velký zkušenosti a mamka chtěla pro mě jako zařídit to nejlepší, co mi bylo možné a taky někdo poradil tak a tu tenisovou akademii, že tam mm -hmm. budu hrát, že tam můžu i chodit jako do školy a že to bude všechno jako směřované k tomu tenisu. Takže tě podpořila ale v tom nápadu? Jo, toho, jako to, to byl mamky nápad, to já jsem se nevymyslela sama no. v těch 14. A no, vlastně... Uh, já. Jsem a pro ta... mě ještě jenom, mm -hmm. bylo, to, bylo to tak, že když si říkáš, že vymyslela mamka, tak ona tě i jako na ten tenis jako poslala, nebo ty se rozhodla hrát tenis a mamka tě pak poslala do Ameriky jako za lepší. Uh, no, já jsem si to sama v těch desíti vydupala. Že jako Je, právě okay. mamka se to moc nepodporovala. No, spíš, právě, protože si říkáš, no, že, že, to nepodporovala. jako dělat, chtěla bych dělat jiný sport, ale já jsem si to prostě doma vydupala, že chci hrát ten tenis, hmm. tak mi zařídila jako tréninky. Ale potom, když už jsem hrála, to bylo, že jo, čtyři roky a mamka viděla, že do toho dávám fakt všechno, tak já uh, tedy ten nápad s tou Amerikou. No. Mhm. Mm OK. A to se těším, až, jako po, až to tam rozklíčuješ trošku, to protože... Ameriku. Jako bejt tam sám ve 14, Jakože... Hele, strašně mě to posunulo. Jako jsem třeba tenisově, teď zpětně vím, že to nebylo to nejlepší, co mohlo být. Jako nejlepší by bylo pro mě zůstat tady v Praze a trénovat mm -hmm. na Štvanici, protože i když se podíváš, kolik máme českých světových hráček prostě v top desíce, tak jsme jako no to v tenise úplně v tenise silný jako už dlouhou dobu docela. Jo, jsme úplně nejlepší, ale... Ta Amerika mě prostě posunula v tom, že jsem tam přesně byla sama. Neměla jsem tam tu mámu, neměla jsem tam jako ten domov a hmm. musela jsem se tam o sebe tak nějak postarat sama. A byly tam jako těžké chvíle, ale uh, jsem za to strašně ráda, no, že jsem tam takhle odjela. A spíš než tenisový, to byl jako osobnostní rozvoj tam, hmm. než. Asi jo, jako takhle zpětně, když se na to koukám, tak mě to spíš jako strašně, jako samozřejmě jsme tam strašně zlepšila třeba angličtina a tak. Ale i jsem tam chodila do školy právě na rok, takže... Ty jsi studovala jenom v angličtině, hmm. ale jenom ten rok teda? Ne, už od začátku jsem začala, chodila na česko-anglickou školu, takže teď právě, když se tady občas budu špatně vyjadřovat a používat špatný slova, tak je to tím, že od malinka studuju jakoby v angličtině a že česky... Tak to musíš mít dobrou angličtinu teda v tom škole. No jako jo, jo, no. <laughs> I teď právě... Rodili, rodilo, rodili, rodila mluvčí úroveň? Ty jo. C2? Nebo C2? Věřím, jako, že, že, jo, no, tak prostě rok jsem bydlela v Americe a pak, když jsem se vrátila do Čech po té Americe, tak jsem reálně jako přemýšlela už v angličtině, víš, takže jsem jako, mm -hmm. se mi zdálo, že se mi hůř nacházejí český slova. Teď samozřejmě už pět let zase mluvím jenom česky, já jsem zpátky, takže naopak teď to mám s tou angličtinou, že když s někým chci mluvit anglicky, tak trošku zapomínám slova, ale jako. Ten normální to člověk nepraktikuje, jo. no a je to asi taky s češtinou. Taky jsem spoustu slyšel u uh, spoustu lidí, že právě byli nějak pár let v Americe a že prostě začne zapomínat ty české slova. Nebo máme nějaký ty spojení, který takovou tu slovní, tu bohatou slovní zásobu, že, že ti to jako začne to. A můžeš rozklíčovat víc, jak to tam probíhalo v rámci těch tréninků, protože když tam byla na tenisové akademii, tak jako jak často si třeba Ale řeknu je přesně můj program, jo, to prostě nezapomenu doteď. A právě, že ta Amerika, věřím, že mi třeba dala takový to jako disciplínu, protože já jsem tam každý den stávala, teda ne o víkendu, ne v neděli, mm -hmm. ale v sobotu taky, <laughs> o, jsem vstávala v 5.50 ráno. A Ježíš, protože... Para. Nesnáším takhle moc, br brzo stále. <laughs> jo, vstávala jsem prostě v 5.50 ráno, ale já jsem totiž měla naučený, že musím před tréninkem si dát fyziocvičení, abych prostě jako neměla nějaký zdravotní problémy. Takže jsem v 5.50, jediná z celé akademie, vstala takhle brzo a šla jsem ráno cvičit. Mhm. Mm Cvičila jsem třeba 20 minut ty co jsem tady měla od Českého fyzia, pak jsem šla na snídani. na snídani jsem zavolala mámě, protože tam měla vždycky v tu dobu oběd, takže to byl jako náš jediný call, vždycky takhle ráno jsem tam snídala s tím telefonem přes ten FaceTime. A v jakým to bylo státě? Uh, bylo to na Floridě. Na Floridě, takže no. plus plus šest tady bylo, co a no, šla jsem na snídani, pak jsme měli tři hodiny tenisový trénink, uhum. ale ten trénink nebyl zase tak intenzivní. Víš, že se tam třeba jako půl hodiny sbírali míčky, nebo se tam něco vysvětlovalo, vysvětlovala, že to nebylo úplně jako ideální, ale prostě tři hodiny si byl na tenisovém tréninku. Potom se šel vysprchovat, oblíkol se už znovu do tréninkového oblečení a v tom tréninkovém oblečení jsi šel do školy. To byla jako by škola pro tenisty. Přímo pro to proto jste tam měli jako daný, že musíte v tom, že se musíte I jako on, oblečení tam ve, normálně ve škole. byla ta škola daná tak, že jsem chodil ve sportovním oblečení, protože okay. by jako ty lidi nestíhali se znovu převlíkat třeba jako z civilního a tak. A prostě jim vadilo, když se přišel. Crazy režim. Úplně crazy. A vadilo jim, jako když se přišel do té školy v džínách. protože tam prostě všichni chodili ve sportovní. Tam prostě full jako sport mod asi. No. Jo. To je zajímavý. Jo. To. Jo. Takže z tréninku se rychle osprchoval, šel si do školy, mm -hmm. tam si byl. nevím, jestli měl dvě hodiny nebo kolik uh, školy bylo před tím obědem, pak si šel na oběd, právě v tom sportovním oblečení, <laughs> potom si šel znovu do školy, aby si jako vytrávilo, učil se s přitom a pak si šel zpátky na trénink a to už nebyl tenisový, ale bylo to vlastně jako fitko, posilování. No. A to bylo třeba hoďku a půl. Potom po tady tom gymu odpoledním byl study time a večeře No a pak si prostě šel Jaký je time? To mu se říkalo study time a to jsi prostě musel jako mít time na úkoly. A oni ti tam prostě hlídali, že jsi úkoly. A já třeba měla už hotový... Do školy, jo, prostě. Úkoly do školy Jo, úkoly do školy. A já třeba už měla hotový úkoly a chtěla jsem prosít jít zpátky na ten jako pokoj, se už jít lehnout. A oni mi to jako zakázali, že se jako musíš učit. A já už jsem ani neměla co dělat jako za úkoly, to bylo hrozný to je dobrá, dobrá jako vojna? A <laughs> takhle to tako popisuje jako vojnu, ale. Ale ne, tak jako ve 14 letech. Mít mm. Takovýhle režim je celkem náročný. Jakože... Ale hrozně jsem si na to zvykla a. I jsem tam prostě poznala kamarády, který mám teď kamaráda v Mexiku, prostě kamaráda různě po světě. Protože jak jsme trávila s těma lidma z té akademie čas, vlastně od rána mm -hmm. do večera, tak to byly strašně blízký jako kamarádi. A, a jsou furt blízký, jakože? Tak jako samozřejmě, Nebo když, jako blízký, má, když máš kamaráda v Mexiku, že jo, s kterým se teď pět let neviděl, tak jako už není zase tak blízký, ale prostě teď mi nabízel. nechceš přijet do Mexika, prostě můžeš být u nás, tak jako vím, že kdybych chtěla přít do Mexika, že mám kam jet. <laughs> To je super a. Stal se někdo z těch, co tam s tebou byli v té akademii, je někdo z nich jako vyrostl tenisově? Jakože jestli někdo to někam opravdu dotáhl do nějakého ATP 100 aspoň? No, žebničku. právě problém té akademie byl v tom, což jsem zjistila až potom později, že tam prostě posílali bohatí rodiče svoje děti, kterým chtěli, aby měli nějaký jako systém, aby se něco naučili, aby se naučili hrát ten tenis. A třeba ty děti tak moc nechtěli hrát ten tenis, takže občas třeba ty mm -hmm. tréninky flakaly. A mě potom občas dali holčinu na trénink a ona prostě jí to nebavilo. A teď, když jako hraješ s někým, že jo, a toho mm -hmm. druhého to nebaví, tak si taky moc dobře nezatrénuješ no je pravda, že no. tam... <laughs> <je> ten plot, <laughs> že to byla akademie pro bohatý. Ale byl tam prostě jeden klučina, který uh, byl strašně šikovnej a teď uh, hraje jako na vysoké úrovni, Mne jak se jmenuje se Pánujiš. Jerry Shank. Jerry Shank? <laughs> Takže... jak, jak se to píše přesně? Uh, to já to najdu. Jerry. Schválně, schválně, se podívej, koliká te je na žebříčku. On, mě zajímá, právě ten nejvíc. on je hrozně mladý. My jsme oni ho tam všichni podezírali z toho, že si změnil věk, protože on, on říkal, že mu bylo třeba 12, ale vypadal prostě na 15 letýho kluk a hrál strašně dobře. Takže si tam z něj dělali srandu. Že a odkud že mu... byl? Z Číny, myslím. Číňan. Máš ho? Tady je, mám tady Jun Cheng Sheng. No, ukáž 2005 mi ho. Narozený. To je on? Jo, to je on, to je Jerry. Okay. Tak to je taky můj kamarád. <laughs> 18 let, narozen 2005. No, ale nevypadá na 18, vypadá fakt no, starší. Vypadá trošku víc. Ale nevědím tady ATP. Ty jo. Rank 156 ATP. Prize money už vy... za, za kariéru vyhrál 500 tisíc dolarů. To není špatný. <laughs> To není vůbec špatný. Tak to je fajn. No jenom, že v tom tenise si právě vyděláš jako strašný peníze, ale pak to všechno vrazíš zpátky do těch trenérů, do cestování a tak, takže no, jako, musíš si, jako by, samozřejmě, když vyhráš Wimbledon, tak jsi v pohodě, ale mm -hmm. ty lidi, co nejsou v té světové stovce, tak to mají fakt těžký. Kdy teda jako tenista začíná jako vydělávat, jakože tím sportem. Je to dneska tak, že už stejně jako to máš třeba ty s tou atletikou, že ví, víme, že v atletice moc peněz jako obecně není, tak potřebuje člověk teda být k tomu ještě jako persona a jakože... Myslíš v atletice nebo v tenise? No, v obojím vlastně, jakože jestli je to podobný tady no, tak, to. No... A v tenise určitě víc peněz asi než v atletice. Jo, jako v tenise na prvním kole Grand Slamu už si vyděláváš prostě miliony, takže jak myslím, že jsi ve světové stovce a občas uhraješ něco na Grand Slamu, tak už si něco vyděláš, mm -hmm. ale než se dostaneš do té světové stovky, tak um, tak to je těžší, no musíš hodně do toho investovat, do toho tenisu. A ale... třeba na českých turnajích, jako v tenisu se nedá vydělat? Ty jo, ne, jako na českých turnajích, třeba oni jsou žijou kategorie ABC, tak to je jako to pár stovek si třeba viděla, že jsme Stovek vyhrali... tisíc? Ne, jako na těch českých, jako... Stovek, jako že ne, jako... Jo, ne. Jo. třeba vyhráš, jako my jsme třeba vyhráli čtyři hru a dostaneš třeba jako tři stovky nebo tak a to stojí startovní <laughs> pivo, tak zvaně. a startovní stojí třeba jako ještě 600 nebo tak, takže jako na českých turnajích si fakt nic neviděla. Že? Ale přece jsou i nějaký český turnaj, který jako jsou jako větší trošku, ne? Třeba na štvenici se něco hraje Jo, občanou. jasně, no tak to už je potom WTA a to už je ta vyšší úroveň, tak tam už se potom vyděláváš jako, já jsem se na tohle úroveň v tenise nikdy nedostala, okay. takže nevím, kolik jako přesně si vyděláváš, ale to už jsou stav, stovky tisíc potom. Mm -hmm. No k té Americe, ty jsi mi tam dala ještě do poznámky, že po třech týdnech jsem se vracela zpět, protože tam na, akademii řítil hurikán Irma. V bylo to docela drama, jo. to mě zajímá. A no, potom že jsi tam byla jenom tři týdny? <laughs> no tak ono s tou Amerikou, tam se toho jako dělo hodně, <laughs> protože já jsem tam odjela, už jsem se tady se všema prostě rozloučila, jakože je rok neuvidím, úplně velký loučení, že jo, ze má velký rozloučky, teď jsem tam odjela, byla jsem tam tři týdny. A najednou se na Ameriku, napřímo na Floridu, řítil prostě hurikán Irma, jo. Mm -hmm. A teď tam prostě všude v těch o televizích a takhle, že ať se evakuujete, že to je hrozně nebezpečný, ať jako jedete pryč a tak. Já jsem se tak strašně bála prostě, co se tam stane. I učitelé ve škole nás prostě začali strašit. A jak tam byly ty bohatý děti od těch rodičů, tak ty všichni stáhly jako domů. Mm -hmm. A teď té akademie nás uklidňovaly, říkali, ne, můžete tady zůstat, ono to bude v pohodě budeme uh, jako do bunkru, kde to bude bezpečný, z toho bunkru prostě vylezeme, až odejde ten hurikán a jako v pohodě nemusíte odjíždět domů. Ale, a já jsem to mámě říkala, my prosím, jako zaplať mi letenky, já chci domů, já se strašně bojím. No jenom, že oni prostě žádný letenky nebyly, jako fakt nebylo ni mm -hmm. nic. Úplně Drama. A, no a teď jsem to ještě řešila nějak s to. úplně jsem jim do telefonu, ať fakt pošlou domů, že tam určitě umřu, jako že ten hurikán, že to bude hrozný. No a táto by se povedlo sehnat prostě nějakou úplně poslední letenku z Tampy do Prahy, mm -hmm. takže no, že já jsem se teď ještě musela dostat nějak z té Tampy, uh, teda ne z Tampy, z té Floridy uh, do té tampy. Mm -hmm. Takže táta ještě přes, já ani nevím, jak se mu to povedlo zařídit, přes nějakého kamaráda, jak dalšího jak to bylo, Jak tampy, v jakém si byla městě teda? Na Floridu? Naples. Ty, já nevím, Aha. jako kolik hodin jsem měla, ale jako třeba tři, čtyři hodiny jako autem, prostě jako docela daleko. A tak musel táta zařídit někoho, kdo mě odveze na to letiště. A teď už byl ten hurikán, takže prostě na o, benzínkách byly zácpy, že jako Krás, Ale už nebyl benzín drama. a takhle. Jo, a já hlavně mě táta zaval ráno ten den, jako OK, se mm. zařídil jsem to. Přijede pro tebe nějaký člověk, který ti tam odveze. Že já jsem jenom v rychlosti něco naházala do tašky a nasedla jsem úplně cizímu člověku do auta. Byla to ještě nějaká dodávka, úplně strašidelná. Fakt jako, teď, když se na to jako vzpomenu zpětně, tak fakt jako to bylo úplně jak z filmu. A ten člověk mě jako dovezl třeba do půlky té cesty. A pak mi ten člověk řekl, že prostě nestíhá jít zabarikádovat svůj vlastní barák a že mu je jako jako dochází benzín, že už tam se prostě neodveze a že mě musí jako odvést uh, k nějakému jinému kamarádovi domů. Takže já jsem volala tátovi samozřejmě, jako co mám dělat takhle. Že táta přes nějakého Jsou, dalšího... To mne, to bylo taky to drama. Jo, je, bylo to fakt drama. A táta přes nějakého dalšího kamaráda, teda sehnal někoho, kdo mě odvezl na to letiště. Jako přes nějakého jiného kamaráda, který mě se ten člověk vysadil o někoho doma. A ten člověk okay. mě odvezl na to letiště. Ale teď ještě vtipný bylo, že mě prostě bylo 14 a já jsem v životě jako neletěla sama letadlem bez nějakého doprovodu nebo takhle. A teď letiště v tam, na tam, jako Tampa, že jo, hmm. obrovský letiště. A já jsem měla takový štěstí, že jsem prostě potkala nějakého člověka, co mluvil česky na tom letišti. A jak jsem taková, že se jako ze všem začnu bavit, že jo, tak jsem za ním... To, to trochu <laughs> <tějí> to, trochu kecana. Tak jsem za ním prostě šla a říkám, jestli jako nahoru letí do Prahy. A on, že letí do Prahy. Takže já jsem prostě letěla s ním, že byl to stejný let, to byl. I jo, jakože. jo, on mi všechno ukázal, kudy tam dá ty kufry, letenky, všechno mi pomohl a takhle jsem odletěla do Prahy po těch mm -hmm. třech týdnech, pak jsem, pak jsem se tam vracela zase, až odešel hurikán, ale když jsem se tam vrátila, tak všechny věci, co jsem tam nechala, prostě nebyly. O baráky tam byly úplně zbořený, stromy. Tam na tom místě, kde. Jo, jo. Oni fakt jako šli do toho bunkru, ty lidi co tam zůstali a byli v podě, ale bylo to hustý, no. A po jaký době se tam teda vrátila? Byla jsem tady v Praze, myslím třeba dva, tři týdny, no. Tak to je docela v pohodě, že ten vlastně mimo dvou týdnů jsi tam odbyla teda ten rok. Teda, teda jo, jo, celé. to jsem tam jako, pak jsem se vrátila jenom na Vánoce, ale jinak jsem tam byla celou dobu. No a jak, jak ta, proč ta tenisová kariéra teda nedopadla? Že mi to se mi k tobě celkem vlastně hodí, jakože Tenistka. když no, že mluvíš. Hele... Uh, taky, jako začala jsem s tenisem prostě v poz, pozdě, normálně tenisky začínají v pěti letech, už hrajou a já začala v deseti, takže jsem před sebou tlačila furt těch pět let a já měla ten můj cíl, že vyhraju ten Wimbledon a když jsem prostě v sedmnácti se tady plácala na českých jako turnajích, kde přesně si jako dvě, tři stovky, tak jsem trošku jako přestala věřit v to, že to dokážu a začala jsem mít prostě pochybnosti. No a takhle byly nějaký závody v běhání a mě zrovna bylo rameno, takže jsem nemohla hrát tenis. A šla si zaběhat. Jo, a šla jsem si zaběhat a jsem si řekla, že si prostě zkusím nějaký běžický závod. Mm -hmm. No jsem to zkusila a hned jsem ho myslím, že vyhrála a byl to jako nějaký hobby, jako závod, jo, nebyl to prostě profi atletický závod, ale nějaký běžecký závod, který jsem vyhrála a hned tam za mnou všichni jako chodili, že hezky běhám, že bych měla zkusit běhání, že mi to určitě půjde, že po té mámě to tam budu jako mít ten mm -hmm. talent na to. No tak mi dali prostě brouka do hlavy a pak jsem nepovedli nějaký další zápasy v, te v tenise a prostě jsem si řekla, OK, tak jako bych mohla zkusit. Tu atletiku a bylo to teda strašně těžký rozhodnutí, protože tenis byl můj život. Úplně, já jsem prostě žila, že tenis, jo? jako Já jsem žila tak, že jsem ráno vstala, já jsem kvůli tenisu chodila potom na online školu. Jsem se nechodila do školy, já jsem byla celý den zavřená jako na štvanici. Mm -hmm. Pak jsem dělala online školu a to byl jako můj den, že jsem fakt celý den strávila na těch kurtech. Ty jsem se do toho úplně zamotala. Ne, ani ne, jakože prostě si přes, jakože mě z toho, chápu z toho že si jako pozvolně přesedlala jako z tenisu Jo, nadle, jo, no a právě potom, když to bylo jako takhle můj život, tak to logicky bylo strašně těžké si říct, jo, tak já zahodím ten tenis, protože mm -hmm. já jsem se viděla jakože tenistka. No a tak jsem mamka mi dala, jako říkala, hele, tak bys mohla zkusit, že třeba dva, tři měsíce zkusíš dělat obě. Víš co, dva, tři měsíce tě nezabijou, můžeš zkusit furt hrát tenis, do toho a si toho chodit běhat. zaběhat Aha. a uvidíš, co tě chytne, prostě co tě bude víc bavit a tak. No tak jsem si řekla, že to teda zkusím a šla, odjela jsem na atletický soustředění s atletama a hned to byla úplně skvělá parta všichni ty lidi mě jako vzali do party, bavili se se mnou, byli hrozně milí a i když jsem teda na těch jako, tréninkách úplně umírala prostě to bylo něco strašně úplně jiný, jako tenisti se rozklušou dvě kolečka kolem kurtu, atleti klušou třeba tři kilometry, jo. takže já jsem hned po dvou týdnech si udělala unavovou zlomeninu ale no. jo, v nartu jsem měla unavovku ale uh, začalo mě to strašně bavit a hrozně rychle jsem se v tom začala zlepšovat. Tak jsem takhle tenis jako zahodila a řekla jsem si. Asi prostě ze na den, jako to No, ty po potom soustředění, uh, kde jsem právě strávila dva týdny s těmi atletama na šumavě, tak jsem si řekla, že jo, že prostě jdu do byl, bylo, byla, byla tam příčina hlavně jako v tom kolektivu, jako že, že ti to přišlo, nebo v tom sportu jako takovém? No, ten... Přece jenom jsou to jako ve, velmi rozdílný jakoby sporty, tenis Úplně. a atletika. I ten kolektiv, prostě atletika, sice seš sám za sebe, ale máš tréninkovou skupinu a ty drží při sobě, trénujete společně a hlavně máš holku, která bude běhat sprint a ty budeš běhat dlouhý tratě, takže absolutně nejsi soupeřky a můžete být nejlepší kamarádky a nebo potom, když běžíš osmistovku, tak máš na startu osm lidí, takže uh, nebo sedm, se. No, šest. Ono záleží, záleží <laughs> prostě, záleží, kolik máš drah, ale nejseš tam sám a prostě v tom tenise jsi jeden proti jednomu, takže to tam vyvolává takovou tu závist, takže prostě si snažíte jako navzájem škodit. Ale v té atletice je vás je tam tolik, že jako běžíš hlavně sám proti sobě a proti tomu svýmu času. Mm -hmm. Tyjo, to je jako zajímavé, jako přechod z tenisu do atletiky, já jsem teda mezi sportama jako nikdy takhle nepřešel, protože jsem hrál celý život fotbal, ale jako věřím, že to muselo bolet nějakým způsobem, že když, jako, když ho měla si ten sen vyhrát jako ten vimbledon a, a najednou se to prostě... Bylo tam to, že se ti to jako znechutilo potom ten tenis? Nebo to bylo, že si prostě jenom pozvolně to dokázala jako vypustit? No. Protože já sám vím, jak to bolí jako opouštět sport, který člověk Je. dělá dlouho. Jo, ty se třeba nedělala tak moc dlouho, ale přece jenom v tom hmm. mladém věku no. to... Jako těch, dlouho, těch pár jsem let vlastně sedm jako let jsem ho děla, no, tak To je docela, to je docela vlastně dlouho. dlouho no. Jako strašně to bylo. Já jsem to úplně obrečela. Já jsem prostě si nechtěla přiznat, že ten můj sen, jako že budu ta dobrá tenistka, že to prostě nevyšlo a že to opouštím. Takže to jsem fakt jako obrečela strašně moc. Ale potom, jak jsem se našla v té atletice, tak najednou jsem zase začala žít prostě pro ten nový sport mm. a, a začala jsem jako mít ten sen v té atletice. Takže jako díky té atletice to bylo v pohodě, ale neumím si představit, že třeba přestala úplně sportovat. A brala si to jako neúspěch s tím tenisem? Nebo to bylo jako, že jsi to tak pozvolna vypustila? A nebo, si to, nebo to do dneška třeba vykládáš právě jako neúspěch, který tě třeba motivuje k tomu právě naopak dokázat té atletice jako teď něco aspoň vyhrát? Ne, jako určitě třeba mě tenis pomohl jako psychicky, víš, že tam musíš být silný mm -hmm. tou hlavou. A třeba v té atletice teď prostě vím, že mám tu hlavu silnější díky tomu tenisu. A... Jakoby posunulo mě to hodně ten tenis a spíš teď jako zpětně třeba lituju toho právě, že jsem jako nedala na ty rodiče a neřekla jsem si jo, budu teda dělat tu atletiku, na to máš třeba ten větší talent, co ti víc půjde a že jsem musela být tvrdohlava a, <laughs> a prosadit si ten tenis, uh -huh. jako ne, budu tenistka a pak se zpětně jako jsem zjistila, že prostě ta atletika pro mě bude lepší, no. No a jak se ti teď daří atletika? Jak, na jakým jsi vlastně... Atletickém levelu, nebo v jaký fázi to teďka je, jestli jezdíš na nějaké mistrovství, nebo jak, jak tak, to. protože já v tom nemám moc přehled, se přiznám, že nevím, jak ta atletika funguje. Hele, atletika je vlastně mnohem jednodušší, v tomhle než tenis. Protože mě, když se teď zázračně povede zaběhnout nějaký vystřelný čas, tak prostě odjedu klidně jako na Olympiádu. Víš, když splním limit, tak ty nemusíš to furt jako dokazovat. Vřát a kde, tam, ho, kde ho musíš zaběhnout takový na Jakýmkoliv čas? úplně na jakýmkoliv závodě, kde je prostě oficiál, oficiální měření. A oficiální měření je na jakém závodě? Jsi na jako závodech atletických, Český atletický svaz. A tam se dělají jako po městech, dělá svaz jako závody? Nebo víš, jako, jak, jak ty závody vlastně se vytváří? Já jsem to úplně nepolíbený právě. Hele, no prostě máš jako nějak sezonu, kde máš prostě závody vypsaný, ty se tam přihlásíš, musíš být někde v nějakém klubu zaregistrovaný. Je, jo, takže tak jako tak je nějaký jako registr oficiálních jo, atletů, jo, jo, tam jo. musíš být? Jo, přesně. Okay. No, ale v tom tenise furt musíš vyhrávat jako body, jednou se ti povede vyhrát jeden velký turnaj, budeš mít hodně bodů, ale ty to furt musíš obhajovat, víš, ale že tady jako změříš ten čas v té atletice, už změříš ten výkon a máš ho, je to tvůj osoba, a ten ti prostě jako zůstane. A ten na, na, na základě toho se pak vlastně odvoláváš do těch, do těch jo, dalších přesně, závodů. Přesně. A jak často jsou nějaký závody teda v Česku? Hele, máš prostě sezonu, máš zimní sezonu, která je krátká a ta je třeba měsíc a půl a potom v létě je delší sezóna, já nevím, ta třeba jako 4-5 měsíců, tak to jsou jako závody takhle. A, a jsou jak často ty závody? Jo, Měla no 5, tak to je jako by to jich máš hodně těch závodů, to si vybíráš, kde se ti hodí, máš někde v Brně, v Ostravě, v Praze, potom máš ligy, ale buď můžeš závodit klidně, můžeš závodit každý víkend, jako můžeš závodit často, nebo naopak pak si řekneš, že se třeba přitrénovat, tak dva týdny nezávodíš, trénuješ, pak jdeš závodit. A to funguje tak teda, že jsem registrovaný atlet v nějakým oficiálním atletickém klubu pod svazem a já, si, já se teda na ten daný závod se jako registru, de facto přihlásím, že tam chci závodit. Jo, Takže. No, jo. Tak takhle to funguje. Aha. Takže co by to teďka obnášelo, kdybych já... Já? jsem chtěl prostě za za Ty už plánuješ ten závod na tu stovku. Já už plánuju tu, tu stovku, ale já bych, já asi fakt tu ambici upřímně mám, je úplně, jak jsme právě natočili to video a byli jsme společně takový jako mini mini trénink udělat, tak se mi tak nějak úplně obnovily moje vzpomínky jako ze školy, mám doma spoustu medailí a takhle, tak co bych teda teďka musel udělat, abych se dostal na nějaký závod, kde bude oficiální měřič? Hele, ale... Který mě pak pošle do tu. <laughs> <laughs> to se neptáš úplně správného člověka, protože já jsem tady to zařizovala už někdy strašně dávno, už když jsem byla malá, tak jsem byla někde registrována, aniž bych ještě tu Atletiku dělala. Ty Takže... jsi registrovaná, předpokládám. No, jo. Je... A ty, tak já nevím, musíš... Tak koho budeš... se mám zeptat? <laughs> tak já se ti zeptám potom někde někoho v, na Odukle nebo na Olympu, jak to funguje a zařídím ti nějakou registraci. No musel bych asi teda zbejt ve... Sti... Ty jsi teďka zaregistrovaná kde? Já běhám za Duklu. Za Duklu. OK, tak kdybych přišel na Duklu a řekl, hej, jdu sem běhat, můžu se tady zaregistrovat, tak jako někdo zaregistruje. <laughs> jo, podle bys musel zaplatit nějaký příspěvky no, na rok. Toho, a pánové, už se Ale platit. hele, jako, <laughs> uh, v atletika je v pohodě, tam ty příspěvky to je třeba 3-4 tisíce na rok, možná ještě míň. Mm -hmm. To je, jako myslím, že jde zvládnout. A tam platíš za to, že máš k dispozici jako by to jo. tréninkový zázemí, za můžeš Takže máš klíče od Dukly. Jo. Dá se říct. Jo. Ok. To je dobrý, to je kvůli těm klíčům od Dukly, to zaplatil. <laughs> Dobře, a tady to, když teda člověk zvládne, nejenom já, ale když by někdo chtěl začít, takže, taj, takže se jo, přijde na Duklu, bla, bla, se s tebou, whatever, s kým, prostě zařídí si nějaké jako tu registraci a pak už může hned se přihlásit na jakýkoliv jo, závod. Jo, jo, jasný. vlastně hned, takže za týden den fakt bych mohl závodit. Jo, fotodobka. jo, úplně v pohodě. Tak to není tak těžký. Jako třeba v tenise, že když máš nějakou pak vyšší úroveň toho turnaje, tak musíš mít nějaký body, aby se tam dostal. Tady v atletice jo. prostě musíš mít tretry nebo boty na běhání a jdeš závodit. A závod můžu odběhnout i v normálních botech? Asi jo, ale jako tak není to výhodný, že jo? Jasný. Ty vole, tak to asi, to asi dám normálně. Tak potrénujeme ještě, řekneš <laughs> mi nějaký triky na stovku. A... Já jsem překvapený právě, že, že tam vlastně ta vstupní brána skoro žádná není jako do atletiky. No, že... A vlastně a i, i proto je možná atletika furt stále takhle jako na tom na této úrovni, no, že ne jako kvůli tomu, že tam může každý, ale že No vlastně proč to tak je? Jakože přemýšlel jsi někdy nad tím, proč? Jakože ve fotbale dá se říct, že možná už je od nějakého krajského přeboru, že třeba pátá, šestá jako soutěž oproti první lize, tak už tam třeba se dneska dají vydělat nějaký peníze. Tak proč v atletice to je jako bez peněz? Takhle, atletika je v tomhle složitá, protože ty, jak jsi pod tím klubem, tak ty, když jsi potom dobrý, tak ten klub ti platí soustředění a platí ti třeba výplatu. Mm -hmm. Ale to je samozřejmě hrozně těžké se tam dostat. Tam jsou fakt jenom ty nejlepší u nás v Čechách, kteří tak dostanou peníze na přípravu. A Jenom na tu přípravu, nebo i jakože takovou nějakou... O, jsou jako i měs... zaměstnaní. Oni měsíční. mají třeba buď mají polouvazek, nebo uh, normálně plnej, ale... by plný úvazek, ale to, počkej, kolik si myslíš, že takhle plný třeba jako na Dukle jako je, že To není moc prostě. Tak nějak, já nevím, třeba 20 tisíc bych si odhadl něco takového, jako hmm. že dostaneš... Jo. jo. a teď si vím, že ty jako trénuješ každý den, což prostě Děláš jenom tu atletiku, hmm. nic jiného neumíš a máš do těch 20 tisíc, tak jako potom si chceš třeba zaplatit nové boty, jako třeba tretry, stojí klidně jako 6 tisíc. Takže bylo dát je bura, to... bura z 20 jako na tretry. Hmm? No z toho vyplývá, že ten, ty atleti i ty top atleti musí dělat ještě něco. Jakože. Jo, většinou jo. No. A co to většinou bývá třeba? Jestli se s ním znáš jako co... ty jo, no. Naši top atleti jako to borci chodí ráno jako do, do práce a odpoledne na trénink. Právě to se jako dělá strašně těžko, že jo, kombinovat to s tou prací. Hmm. Ale jo, mám kamarádku, která právě normálně chodí do práce a k tomu takhle sportuje. Potom je tam pár atletů, který takhle dělají třeba nějaký spolupráce nebo mají nějakého sponzora. Mm -hmm. Ale jako teď mě nenapadá, co všechno dělají. No je to, to, jako to je, hmm. je zajímavý, no, že je pravda, že když chceš být nejlepší, tak musíš trénovat aspoň jo. třeba jako a, no. aspoň jednou denně no, minimálně. Spíš dvakrát denně, spíš musíš odjíždět na soustředění a mezi těma hmm. tréninkama musíš odpočívat. Že jo? No Takže prostě nemáš čas na to někde chodit do práce. Úplně. No, jak to máš ty teď? <laughs> tak já to mám. Vesím, tak. jsem atlet, ve atletické rutině ve své atletické rutině. No tak teď byla off-season, takže jsem měla měsíc volná, takže jsem si volenky. mohla... Jo, mohla jsem, uh, byla jsem v New Yorku, byla jsem v Budapešti a měla jsem najednou čas na všechno, co normálně čas nemám, tak mm -hmm. na nějaký různý natáčení, přesně jak jsme, že jo, spolu třeba dělali to video nebo tak. Takže mimochodem fajn, Influencer versus Atletika s Ludskou společný video, běžte se podívat, <laughs> až dokukáte podcast. Jo, to je dobrý video, to je dobrý, to byla sranda. Ale jinak já prostě se snažím trénovat dvakrát denně, nebo jedno, jednou denně, záleží, mm -hmm. a pak chodím do školy a do toho dělám spolupráce na Instagramu, což taky zabírá nějaký čas a takhle furt jdu do A máš jich jako hodně? To je tvůj teďka jediný příjem? Jakoby to, že tě sleduje nějaký počet lidí, tak to využíváš jo. proto, pro to, aby si s tím nekolikrát zavděla ty peníze? Jo, jako uh, hodně jich nemám. Mám vlastně něco dlouhodobého, ale... Já... Juvenil? <laughs> jo, to Vždy mám... Jsi nějaký vzorek, jsem to chtěla ochutnat. <laughs> jo, tak jsem měl říct, to je dobrý. <laughs> to tak promuješ, že ti to pomáhá, třeba na ty hamstringy jo. moje roztrhané. <laughs> <laughs> tak to možná nějakou masáž spíš. <laughs> jo, nabízíš. <laughs> Ale jako mám... Máš nějakého partnera na masáž? Jakože oficiálního, Ale můžeš chodit <laughs> chodím jako na doklu na fyzi, jo, no, takže... Hmm. Tam hel, musíš se přijáct do té dukly, zaběhnout nějaký dobrý čas na stovku a pak můžeš na fyzio na duklu. <laughs> Ty bych přišel na duklu, zaběhnout to tam za 9,9 <laughs> na olipiáru. No rovnou. Ne, samozřejmě to ne, ale... No. Hmm. A je to, je to teďka cesta, kterou jako by si chtěla se vydat? že bejt, bejt, nebo jako pokračovat v ní, bejt jako holka, která dělá atletiku, snaží se v tom bejt dobrá a zároveň právě bokem si budovat jako nějakou personu právě proto, aby se smohla věnovat té atletice a vydělat si peníze jinak a nespolehat na to, že třeba čekat, až z atletiky budou vůbec nějaký peníze? Je to jako ten... jo, jo, přesně takhle to je a hlavně jako tady to, co dělám, je úplně skvělý v tom, že já můžu odjet na měsíc na soustředění, vezmu si tam sebou ty věci, na který budu dělat reklamu, natáčím si to tam a můžu u toho sportovat a nemusím prostě někde stát třeba v kavárně nebo tak na nohách, víš, prostě bych z toho byla unavená. Hmm. Takže takhle je to úplně super a Zároveň hmm. se mi líbí, že třeba můžu namotivovat nějaký malý holky, prostě mi strašně často chodí zprávy, že kvůli mě začaly s atletikou a tak to je úplně prostě hezký, že jo. Myslíš, že tady v tom odvětví už jako máš nějaký vliv, jakože že to atletický prostředí, že už tam jako Lucka Lejmanová jako v uvozovkách něco znamená? Tady, tady v té bublině? Myslíš si jako v atletický? V atletický mm -hmm. Tak uh, nevím, jestli to... Nechci jako úplně kvůli těm výkonům, protože teď jsem třeba skončila prostě 12. na mistrovství republiky v dospělých. takže to byl můj první rok mezi dospělákama. Mm -hmm. Mezi juniorkama jsem právě minulý rok skončila sedma. A není to jako furt tam prostě 12 holek v Čechách, který jsou lepší než já. Takže... Um, to není žádný zázrak, jako ty cíle mám mm -hmm. prostě větší, ale díky tomu Instagramu že si třeba ty holky na těch závorech znají mě prostě. A... To je právě ono, že jsme se minule bavili, mm. že že tím, jak si to pojala jako obsahově a vlastně děláš tomu sportu jako velký promo, ty atletice jako takový, tak vlastně, že ty nejlepší holky, já vůbec, vůbec nevím, kdo je třeba dobrý jako v atletice. No ale... a to je právě, a, a mě znáš, <laughs> že... No právě, ale tebe Jako znám, ono, jakože... je to... Jako je to tak dneska, no, že já jsem třeba doběhla ten závod, prostě skončila jsem, že na té republice 12. Doby skončil 12. na republice, tak to prostě vůbec nikoho nezajímá. Hmm. Já jsem o tom napsala nějaký příspěvek na Instagram a vyšly o tom prostě články na internetu, protože jsem to byla já a mám rozjetý prostě ten Instagram a ty lidi mě díky tomu znají, takže asi to taky... A sleduje tě většina teda spíš jako... Kdo, kdo tě teda vlastně sleduje? Protože sleduje říkám si myslím, že už víc lidí než mě, asi 55 tisíc lidí, takže kdo tě vlastně sleduje? Jsou to tvoji obdivovatelé v rámci toho sportu? Nebo spíš... o, Věřím, že jo, že to je hodně lidí, co so sportujou, co nějak zajímá jakoby atletika, třeba i tenis, tím mě mm -hmm. dřív je, že víš, že jsem hrála tenis a uh, tak nějak no, lidi kolem sportu určitě to jsou. Holky, hodně, kluci. Ono je to takový jako dřív, než jsem jako začala um, dělat třeba takový ty videa z mýho dne, jak kdy lidem prostě ukazuju, že jo, jak trénuju, co jim a takhle. Tak mě sledovalo hodně kluků, jako starší chlapů prostě. Jo? Jo. To jak to víš? Tak jsem se podívala na ty statistiky, že... A rea reagovali ti jako jak na tvůj obsah starší chlapy? <laughs> Já... A jako jak říkáš, jakože fráze starší chlapy mi nahání hrůzu normálně. Si Naskakujou že... pupinky. No, jakože jo, protože vím, jak tady ty lidi jako se na internetu hmm. chovají, jakože směrem k mladým holkám větši, jo. No, tak jako... Mm, prostě ti píšou nějaký odporný věc. Například. Ne, tak jako. Ne, tak na rovinu. Mě, ale úplně upřímně, teď mě přesně nic nenapadá, co mi někdo napsal, protože teď už mě fakt víc sleduju jako ty holky a takhle, takže mi tam nechodí nějaké. Jo, fakt se to překlopilo mm -hmm. právě tím, jak jsem začala třeba víc do těch videí mluvit a být taková. No nesmíš. Holky, když se tam vyfotí zadek, že jo, taky logicky budou sledovat jako chlapy. A tak já to se snažím asi. prostě dělat ten content jako sportovní a takový normální, no. A nepřivolávat tady tohle. Takže myslíš, že to tak je, že mě, to, při mě přijde, že to spoustu influencerkám nebo holkám na internetu jako nedochází, že vy, že vlastně jejich jako jediný obsah je jako vyfocený zadek někde na, na dovolený, tak jako co pak vlastně čekají, jako že víš, jako že když jim pak někdo vlastně píše. Já neříkám, že to dává právo někomu psát ty hnusný jako nebo nějaký slízký zprávy, ale vlastně co pak ten člověk čeká za přístup, když jediný jeho jako obsah je zadek zdovolený, dovolený, že jo. No, no, tak hlavně lidi, co se třeba v tomhle světě pohybují, tak i ví, že to ani není moc dobrý pro ty spolupráce, protože když máš prostě A to já vlastně nevím, protože to nedělám, nejsem holka, takže to možná jako přibližkvědně lidně, jestli... Tak, když by mě prostě sledovalo 90% jenom nějakých těch, dejme tomu jako Honču. to řekneme. <laughs> Starý, ch, d, starý chlapu a já tady budu... A já <laughs> budu dělat reklamu na nějaký šampon, protože jsem holka, takže nebudu hmm. dělat asi reklamu na nějaký věci jako na, nevím, pěnu na holení pro chlapy, že jo. A vlastně by to možná šlo, že co by ta... to, fungovalo? No, asi by to vlastně, jako že... fungovalo, ale tak to většinou není, že jo, takže budu dělat reklamu prostě na rtěnku nebo na hmm. něco holčičího a ty chlapy z to nepůjdou koupit, že jo. Takže je to teďka víc procent už chlapů, Když by si otevřela Instagram statistiky, tak už tam bude Vě větší Teďkom to bude, myslím, že tak půl na půl. půl, na jako půl. Myslím, že bude víc holek, třeba to 60% dobrý. holek, ale. To už je dobrý. A nepřemýšlela si právě jako, že, uh, o tom, když tě sledují ty holky a vidějí v tobě třeba i ten vzor, neříkám kvůli těm výkonům, po kterých teprve te, jako deš a dostáváš se k ním, ale kvůli tomu jako vlivu a kvůli tomu jménu, co děláš od lic, tak nepřemýšlela jsi, že by si právě třeba mohla dělat nějaký jako být člověk, který právě pomáhá těm holkám začínat se sportem. A že to by, to by mohl být jako zajímavý třeba příjem, že být jako ne trenérka, ale součást nějakého programu, kde lidi jako začínají třeba s nebo holky. Tak já jsem teďkon nedávno, právě založila Instagram, který jsem pojmenovala Poď běhat. Aha. Takže tam mě byste sledovat. A, mm -hmm. uh, Dáme do popisku. <laughs> a tam jsem vlastně na tom Instagramu zorganizovala společný běh. Chci tam vlastně založit takovou komunitu lidí, kteří budou mít rádi běhání, kteří mm -hmm. budou mít rádi mě. a na tom instáči jsem právě vymyslela, že za odměnu, že ty lidi mě jako sledujou, že mám vlastně 50 tisíc, jsem vůbec si nečekala, že bych mohla mít vlastně 50 tisíc na mm -hmm. takhle a měla jsem 50 tisíc, tak jsem si říkala, co bych mohla pro ty lidi udělat za to, prostě, že mě sledujou. Tak jsem vymyslela, že bychom se vlastně šli společně běhat. Co jiného vlastně, že No, <laughs> přesně, co jiného, no. Takže jsme prostě se potkali ve hvězdě a já jsem se bála, že tam třeba nikdo nepřijde, víš, protože mm -hmm. sice tě sleduje jako 50 tisíc lidí, ale nevíš, kolik reálně lidí jako... Jasný, no. To je takový hrozně, jakože že nevíš. A tak jsem takhle zorganizovala ten běh, byl to takový risk, fakt jsem se byla úplně nervózní, jsem se bála, jako, jak to dopadne. No a teď uh, najednou tam prostě přišlo fakt dost lidí. A no, kolik třeba? Jako, tam myslím, že bylo třeba 40 lidí. Teda, ne? To jako, na první, no. takový, jako A já jsem tam měla i pár právě kamarádů, co mi tam šli pomoct. A jsem uh -huh. si říkala právě, že když přijde jako hodně lidí, tak budu potřebovat někoho, kdo mi tam pomůže zorganizovat. A teď mi třeba volala ségra. Prostě já jsem ještě řekla těm lidem, ať si vezmou růžový nebo modrý trička, ať je pakově poznám, že jdou na ten můj běh. Jo, tak... <laughs> jo. Okay. A teď mi volala ségra. Hej, Luci, tady už prostě chodí lidi s modrýma a s růžovýma tričkama. Tady jich je fakt strašně moc. Takže to bylo hustý, no. takže pojď běhat. Takže kdo by chtěl jít zaběhat, tak, tak to je, to je zajímavý, jako to, je, to je super. No a nějaký, jako máš nějakou vidinu toho, kam bys tady tu skupinku, jako tady tu komunitu lidí mohla mohla posunout. Co by tak. mohl být ten budoucí jako učil kromě toho? jít si zaběhat do, do hvězdy? No tak ono právě jakoby jak teďka ta škola a ty tréninky, tak nemám úplně čas to nějak uh -huh. třeba víc rozjíždět, ale těch nápadů je fakt jako milion. Jo? Já bych třeba přemýšlela, že udělám nějaký svůj vlastní produkt, jako sportovní nebo něco takového, nebo bych právě mohla udělat pravidelně takhle tady ty tréninky, fakt jako nějaké cvičení dohromady. A kdybych třeba přestala dělat atletiku a tak bych určitě chtěla třeba to rozjet nějak v tomhle směru, nebo naopak přestát dělat školu, ale tak to mi mm -hmm. doma asi neprojde. Takže... A co to je, co je teďka za školu? Teda co děláš? Studuji sportovní management. Vysoká. Sportovní management. Hmm. Vysoká škola sportovního managementu. Co se tam učí? Jako, že, jako, co, jsou ty konkrétní věci? Ale <laughs> když, když, tu, školu doděláš, tak jako můžeš být trenérka něčeho a tedy? Já ani pořádně nevím, jako, co můžu být, když to dodělám. No kuchařka asi ne, takže... <laughs> No, prostě, já jsem šla na sportovní management s tím, že jsem si myslela, jak to bude o tom sportu, že tam bylo napsáno někde sportovní uh -huh. psychologie, tady sportovní strava, do toho nějaký management, že se naučím, nevím, prostě něco zajímavého. No, ale jako realita je taková, že se učím vlastně jako biznis. Že mám lidi, co si vzali jako svůj obor business, tak já se učím to stejný jako oni uh -huh. a jenom tam budu mít navíc uh, právě něco jako je ten. Hmm, ta sportovní psychologie a nějaké ty sportovní věci, ale to jsou jenom jako elektiv, já nechci řekne česky, takový to se jako navolíš sám, jo, jo ty volitelný, volitelný <laughs> předměty, tak těch je tam právě jenom pár takhle, takže jako tím studiu business, takže ta matika mi dává zabrat. Hmm. A myslíš, že, že to je pro tvoji budoucí kariéru jako důležitý? Ta veška tady ta, kterou tady ta konkrétně? Uh, ty jo, já nevím, ale věřím, že mi ta veška dá nějaký prostě rozhled, nadhled. Víš, že prostě nechci skončit jako atletka, která nezná nic jiného než prostě atletiku. Takže chtěla bych mít prostě ten nadhled, no, ale jako mamka mi řekla, že když nepůjdu na vysokou, tak že doma budu platit nájem. Že krouhne měsíční budget. Ne, ne, že prostě, že ať, buď, ať jdu pracovat, anebo ať jdu studovat, takže jsem šla prostě. Ne, pracovat. no vlastně, v obě. vlastně obě, vlastně jo, obě, vlastně obě. Jako, teďko, ale to, se, to se ale teď rozjel až jako v poslední době, to je třeba jako půl roku, co fakt hmm. takhle jedu, třeba ty spolupráce a tak, ale do té doby jsem prostě neměla vůbec žádný příjem. A chodí k tobě sami, ty, ty spolupráce, které děláš, tak jestli, jestli tě jako sami? sebe? Jo, jo, jo. Vždycky mě nějak, tak sami napíš. To zajímavé, ale mně přijde, že tam trošku hraje právě roli to, že o tobě dost často píše jako bulvár. Že jo? Protože ty to hmm. často sdílíš. Mě přijde, jako že teď jsem to četl v poslední době <laughs> hodněkrát, že <laughs> nějaký extra nebo super, nebo něco prostě a hrozně. Hmm. Je to vždycky na základě té mamky. Tak jestli už tě to trošku ne... nebo ne vždycky, ale jako velmi často je to furt dcera Kateřiny, dcera, no? jako je ta dcera toto. Tak jestli tady ta výjimečně, napíšou Luce Neumannová. Vždycky jako. Hmm. Fakt třeba 80% dcera. No. <laughs> je to unavný tady ta nálepka už? Hele, jako, co s tím mám dělat, že jo? No, prostě ty lidi, co píšou ty články, tak znají tu mámu. Ty lidi, co sledují mě na tom Instagramu, zase znají mámu kvůli mě Prostě ty mladý holky ji neznají. Vlastně. Hmm. Takže já si to tak jako říkám, kdybych fakt nic nedělala, víš, a byla jenom fakt ta dcera tak podle mě o mě ani nebudou psát prostě, že jako aspoň něco se snažím dělat a dělat něco svýho, takže tak, ale prostě je to těžký, že jo, jsem zaškotulkovaná furt jako ta dcera, no. Jako ono do, do jistého věku to třeba asi jako je v pohodě a vlastně jo, seš jo, ráda za úspěšného rodiče, je to jo. jako super vlastně vizitka, jméno a tohle, ale jako nevím, ve 20 ve za pěti, za, no. za, až ti bude za pár let, tak jako nevím, jestli bych furt chtěl mít právě tuhle tu nálepku. – Jasně, no, ale tak ale víš, co, co mě jako zbývá, no? já prostě, abych přebyla tu mámu, tak podle mě budu muset vyhrát olympiádu. No? no, to jo, no. – No, řek, to je... a jako tady vyhrát republiku prostě pro ten bulvár proti tomu, co dokázala máma, není žádný úspěch, takže to je těžký, no. No ale není to tak, že ten bulvár trošku podporuješ ty sama, protože oni, oni vidí, že to sdílí, že si z toho děláš jakoby srandu. Tak jako, je to spíš, že ti to vadí, je to ne, jako, že ob, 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 nebo... občas teď, co jsem tam sdílela, mě fakt jako extrémně pobavilo, protože tam psali něco o mým jako, o, přítelovi a prostě psali tam, že já si budu přítel hrát tady a že podle nějakého sportovního, ne, ne podle nějakého psychologa, o, je zdravý si najít vztah do dvou let a že když se ho najdeš, tak pak je to špatně něco, tak jsem se tomu prostě úplně musela vysmát, protože to bylo fakt strašně vtipný. Ten bulvár občas hlavně jako dá nadpis a potom ten článek ani o tom není. Víš, je to úplně prostě pomotaný. Hmm. Ale tak vlastně ti to pomáhá, ne? V nějakým jako, v nějakým měřítku asi to, že o tobě píše bulvár, tak... Tak ale právě ty lidi z toho bulváru právě nejsou úplně ta moje cílovka a když mě vidí v tom bulváru, tak mě jako moc nejdu jako sledovat. Spíš třeba, když mě vidí někde na nějakým Instagramovém reelsku nebo takhle, tak mě začnou sledovat. Třeba, když mě jako vybuchlo První Rilsko, měl jsem tam půl milionu, tak mě začalo sledovat třeba 2 tři tisíce lidí. Mm -hmm. Ale když je nějaký článek v bulváru, tak mě nebude třeba 5 sledujících. Jako. Mm. Takže bere, bereš to spíš negativně, ten bulvár. Jako proto tak ale hele, PR. zase takhle píšou tam o mě vždycky krásná, mladá, takže mi to nevadí, jako kdyby tam psali o mě něco hnusného, tak jako se mi to asi nebude líbit, ale nepíšu tam o mě nějak hnusně, takže mi to nevadí. Já ty lidi fakt neodsuzuju a jsem s nima kamarádka, já bych jenom nechtěla kluka, který prostě bude jako bez žen štělej, chtěla bych chlapa, chápeš? A já jsem s nima kamarádka, ale nechci to jako svého partnera prostě. To je, to, je, strašně zajímavý, tohle tady řeklo už tolik, jako by že vlastně, že mají kamarády spíš takový ty, který kterými by jako nikdy vlastně, ne, že by si ho nikdy dokázali jo. představit, jako, že to je pro ně úplně opak toho jejich jako ideálního chlapa, že to je to jako zajímavý, no. Ne, neumím si představit, že bych třeba šla prostě do like house nebo něčeho takového prostě. Nelíbí se mi to. Jo, jsi jistá tady tím, co jsi právě řekla? <laughs> jo, jako... Určitě? Já se tam nehodím, já se tam nehodím. Já prostě O, mezi těma lidma jako jsem úplně ztrácená. O, Přič, jak, že to není hezký? Lidi, jako říct jako lichot... holce, že má nohy jako Arnold Schwarzenegger. <laughs> to se ti zdá hezký, jako. <laughs> jako nehezký, ale tak jako je to lichotka, že to jako velký svaly prostě, ne? <laughs>